První pocity, já jsem se samozřejmě těšil, že budu mít ligový start. Před dnešním zápasem myslím, že jsem byl nervózní, ale nejvíce nervózní bylo moje okolí, rodina a kamarádi. Nejvíce mi pomohli spoluhráči, kteří vlastně všichni říkali, že to zvládnu. I Lašty mi psal, psali mi trenéři, včera mi ten Kozel volal, že si to mám udělat jednoduché a že to určitě zvládnem. Přišel zápas, celé nám to ulehčil jejich stoper, který udělal dvě žluté karty do druhé minuty. A pak to bylo první polčas trochu nervózní, neuměli jsme se jim dostat vlastně do vápna, do nějaké finálky, nějaké střely. Druhý polčas jsme v kabině jsme si řekli, že to budeme hrát trpělivěji, že si uděláme v křídelních prostorech převahu. Pak jsme dali gól a oni vlastně byli nuceni trochu hrát třeba dopředu a pak se to zlomilo. Když to srovnám vlastně s třetí ligou, kde chytám za B tým pravidelně, tak je to samozřejmě všechno trochu rychlejší. Samozřejmě jde o víc v každém zápase. Ta atmosféra je taky trochu jiná. Kluci jsou starší a chtějí vyhrát za každou cenu. V tom zápase byly dva zavary takové. První po souboji Pokorný Rezek. Tam myslím si, že všichni jsme věděli, že to penalta nebude. A druhá taková situace tam byla, kdy po standardní situaci tam byl nějaký tečovaný balón a já jsem byl v souboji, myslím, že s jejich stoperem, ale taky to nemohla být penalta. Rozhodčí Králové to překontroloval a nařídil odkop od brány. V druhém polčase jsme dali branku. Pak tam taky měli možná jednu nějakou střelu, měl jsem tam 3-4 rozehrávky a nebál jsem se o výsledek, věděli jsme, že vyhrajeme. Ten první start a 0 mě asi něco bude stát, ale rád to klukům dám a přinesu ještě něco do kabiny. Thank you.